Čauky, já vás vítám u nového videa, o které mi píšete už bezmála 2 roky a které konečně teď můžu natočit v takové ucelené formě. Je tomu totiž ani ne měsíc, kdy jsem dozbírala celou knihovnu klasiků, což je edice, která vychází u Odeonu a která momentálně čítá 41 kousků, které můžete vidět tady za mnou. Nejsou tam všechny, protože v momentě, kdy jsem na sebe naskládala úplně všechny, tak se ta věž začala bortit a já se trošku modlím, že mi nespadne v průběhu tohohle videa. Hnedka takhle na úvod bych ráda řekla, že toto video vzniká ve spolupráci s knihkupectvím Luxor, díky kterému já i takovou polovinu své sbírky mám a kterému bych tímto chtěla poděkovat. No a protože jsme při vymýšlení této spolupráce mysleli i na vás, tak tady mám pro vás kód na 20% slevu na všechny knížky z edice Knihovna klasiků, který zní radši Odeon, vám ho tady takhle, když tak dole, napíšu. Případně bude dole v infoboxu pod videem, určitě ho tam najdete. Akorát pozor na to, že platí pouze na e-shopu Luxoru, neplatí v kamenných prodejnách, ale pouze teda při objednávce přes internet. A já pro vás mám na konci videa ještě jedno takové menší překvápko, takže budu ráda, když video dokoukáte do konce a můžeme se jít na to vrhnout. Tímto videem bych vám tedy ráda představila knihovnu klasiků, což je edice, která vychází u nakladatelství Odeon. V edici knihovna klasiků vyšlo již 41 titulů. Ono je to ve výsledku 42 knížek, protože jedna z nich je dvousvazková, hnedka vám řeknu která. A to, čím je tato edice výjimečná, jsou zcela nové překlady, ve kterých tyto knížky vychází. A teď si představíme jednotlivé roky a tituly, které v těchto letech vycházely. Já jsem se rozhodla, že se vám pokusím v tomto videu i říct nějakou zajímavost o každé z těch knížek. Ne všechny jsem četla, to rozhodně ne, ale věřím, že jsem vybrala takové perličky, které by vás mohly zaujmout a které vám i trošku představí tu knížku. Já úplně na úvod toho videa chci říct, že tyhle knížky sbírám, protože mě nutí občas se do té klasiky trošku pustit a vrátit. A já jsem k ní chytla trošičku odpor během střední, kdy jsme se museli ty knížky učit a museli jsme se učit, o čem jsou. A mě to strašně nebavilo, protože většinou vám to všichni vyspojlovali, o čem ta knížka je a podobně. Já se tímto videem budu snažit vám to nespojovat, budu se vám snažit třeba naznačit, o čem ta knížka je, nebo říct jenom nějakou zajímavost. Ale rozhodně vám nebudu tady dělat rozbory, o tomto video není. Toto video je představení této edice a ta edice, věřím, že právě u spousty z vás třeba nastartuje to, že se budete jednou za čas chtít pustit do nějaké klasiky. A to si myslím, že je hrozně fajn. Takže i z toho důvodu já ty knížky sbírám. Rozhodně nemám přečtené všechny, co jsem to tady tak počítala, tak mám zatím přečtenou jenom čtvrtinu z nich a ráda bych to časem trošičku zvýšila, to procento přečtených knížek. Tímto videem bych vám tedy ráda představila knihovnu klasiků, která vychází už 11 let od roku 2010. A úplně první knihou, která tuto edici odstartovala, byla Vojna a mír, která je taky výjimečná tím, že vycházela jako dvousvazkové dílo. A není tedy jenom jedna kniha, ale rovnou dvě, tudíž potom ten výsledný počet není těch 41 kusů, ale 42 knih. Vojna a mír od Tolstého je tedy suverénně nejdelším titulem, dohromady ty dvě knížky mají okolo 1400 stran, což je podle mě na víc večerů než na jeden. A co bych vám o tom chtěla říct za zajímavost je, že vyšel i 6-dílný seriál na BBC, ve kterém hraje Lily James, je z roku 2016 a Lily James pravděpodobně můžete znát jakožto třeba Popelku od Disneyho, anebo hrála ve dvojce Mamma Mia. V roce 2011 vyšla také pouze jedna knížka a to byl Miláček od Mopassanta. Ta kniha je o muži, který je velmi sobecký, je to kariérista a je to taky kniha, která byla sfilmována a v tom filmu hraje Robert Pattinson, tedy Edward ze Smívání. Ještě tady mám jednu perličku a zajímavost o této knize a to je, že je to jedna z mála knih, která se vyskytla na obraze a to rovnou na obraze velmi známého umělce malíře Van Gogha. Rok 2012 konečně přinesl více než jednu knihu, a to konkrétně dvě knihy. Vyšla paní Bováriová od Flauberta a byl to úplně první román od tohoto autora, ve kterém se řeší takovéto nenaplnění vlastních ideálů a kam až může toto nenaplnění a ta frustrace z toho dojít. No a druhou knížkou, která v tomto roce vyšla, byly Dubliněné od Jamesa Joyce. James Joyce je podle mě výborný jazykolam, pokud chcete se rozmluvit. A je to soubor povídek, který líčí život té dublinské střední třídy. Takže pokud si chcete přečíst něco o tom, jak se žilo v Dublinu, tak si myslím, že by tohle mohl být pro vás zajímavý exkurs. V dalším roce, tedy v roce 2013, jste si mohli do knihovny přidat další 4 knížky. A tentokrát to je Na větrné hůrce od Emily Brontové, která za mě je jednou z nejzamotanějších knížek, kterou jsem kdy četla a absolutně jsem nebyla schopná ji nějak pobrat. Potom vyšly Nebezpečné známosti od Lakluse a to je zajímavá knížka v tom, že je to vlastně úplně nejstarší kniha, která v této edici vyšla, protože v originále je již z roku 1782 a zpracovává v sobě taková ta běžná témata jako kritika společenských vrstev a podobně.
V tomto roce také vyšel Velký Gatsby od Fitzgeralda. Věřím, že tuto knížku nemusím úplně zdlouhavě představovat, že ji asi všichni znáte, případně znáte film z roku 2013. A já tuto knížku zbožňuju nejenom z toho důvodu toho příběhu jako takového, ale právě z toho, že se točí okolo Art Deca a ta doba je tam naprosto krásně popsaná. No a poslední knížkou z roku 2013 byly Bratři Karamazovovi. Dlouhou dobu jsem říkala Bratři Karamazovi, což není úplně špatně, ale v této edici jsou to Bratři Karamazovovi, takže až je budete hledat, tak je hledejte pod tímto. Jsou tedy od Dostojevského a je to nejdelší jednosvazková knížka, která v této edici vyšla. Má přes 980 stránek, což je obrovská bichle. A co jsem našla jako zajímavost o této knížce, tak v roce 2008 byl natočený česko-polský film, ve kterém hraje Ivan Trojan a Igor Chmela. No a my se přesouváme do nejpočetnějšího roku, lépe řečeno do roku, ve kterém vyšlo nejvíce titulů právě z této edice Knihovna klasiků. A to je rok 2014. V roce 2014 totiž přibylo dalších 6 knížek. A já začnu knížkou, o které jsem se snažila se hledat co nejméně, protože si chci nechat překvapit tím dějem. A to je knížka Člověk ve futrálu od Čechova. A měly by to být povídky. A to je všechno, co jsem si o tom chtěla zjistit. Takže povídky. Potom vyšla knížka Milenec Lady Chatterleyové od Davida Herberta Lorence. A tahle knížka je velmi zajímavá v tom, že byla ve Spojeném království 3 roky po vydání zakázána, tedy v roce 1932, a byla soudně zakázána až do roku 1960, protože byla klasifikovaná jako knihovna pro dospělé. Já se chci vyhnout tomu slovu na P, protože by mi YouTube zakázal toto video, takže byla klasifikovaná jako literatura pro dospělé, takže pokud se chcete pustit do něčeho peprnějšího, tak Milenec Lady Chatterleyové by se vám mohl líbit. Další knihou, která v tomto roce vyšla, byla Tereza Rakínová od Emila Zoli. A tohle je kniha o vášni, vraždě a nenávisti, taková ta běžná témata, která se u té klasiky velmi často vyskytují. Potom tady máme knihu Zámek, která je velmi zajímavá tím, že je vlastně jedinou knížkou v této edici od českého autora, tedy od France Kafky. Další knížkou je Podivný případ doktora Jekylla a pana Hyda od Stevensona. A to je taková hororová novela, která byla mnohokrát sfilmována a existuje i nespočet divadelních představení. A poslední knížkou, která v tomto roce vyšla, byly Jarní vody od Turgeněva. A to je takový kratší romantický příběh, takže pokud chcete něco méně náročného, tak zkuste Jarní vody. Teď už se přesouváme tedy do roku 2015 a jako první knížkou, kterou bych tady v tomto roce chtěla zmínit, je Červený a černý od Stendhala. Pokud máte rádi psychologické romány a psychologické rozbory postav, tak se rozhodně do této knížky mrkněte. Hodně odkazuje na válku, takže jenom dejte pozor, aby vám tohle téma úplně nevadilo. Druhou knížkou potom byla Zpověď dítěte svého věku od Alfreda de Musseta, což je jediný román od Musseta a je to autobiografický román o jeho lásce k jiné spisovatelce. Další knihou je Oblomov, což je knížka, jejíž podstatná část vznikla v Mariánských lázních, kde právě Gončarov psal, což myslím, že je taková zajímavost, protože on to byl ruský autor samozřejmě, takže máme i povídku, která je od ruského autora, ale vznikala v českém prostředí. A poslední knížkou je kniha David Copperfield od Charlesa Dickinse. A jak asi můžete tušit, tak David Copperfield je přesně ta knížka, podle které se potom pojmenoval jeden z nejznámějších kouzelníků. Takže pokud chcete vědět, kde pramení tento pseudonym, tak se mrkněte právě na knížku David Copperfield. Rok 2016 přinesl dalších 5 knih, mezi nimiž je i třeba Kapitánova dcerka od Puškina, což je romantická novela o lásce, cti a hrdinství. Takže pokud chcete zase něco trošku méně temného, tak zkuste Kapitánovu dcerku. Další knihou potom byl Baskervilský pes od Doyla, u kterého proběhla i změna názvu v rámci právě těch nových překladů a reaguje tedy na současný jazyk. Není to tedy pes baskervilský, ale baskervilský pes. Další knihou, která vyšla v roce 2016, je kniha Zmatení citů, což je sbírka povídek o nezvladatelné vášni, takže opět něco trošku peprnějšího. A hned na to vyšla knížka Muž, který se směje od Viktora Iga. A to je kniha, která zpracovává podobné téma jako právě Quasimodo. A poslední knížkou z roku 2016 je kniha Mrtvé duše od Gogola. To je jedna z těch knížek, kterou jsem četla. A za mě je to knížka, která docela vtipně právě kritizuje poměry v Rusku, takže myslím, že pokud se chcete pobavit, tak Mrtvé duše by mohly být tím správným typem pro vás. A teď už se přesuneme do roku 2017. První knížkou, kterou plynule navážu na ty mrtvé duše, je druhá knížka od Gogola a to jsou Bláznové zápisky. Zase to jsou satirické povídky kritizující společnost. Potom vyšla Bílá velryba od Melvilla, což je kniha, která popisuje dobývání přírody a to, jak se člověk postupně stává tím, proti čemu příroda nemá téměř žádnou šanci.
Další knihou, která vyšla a která je suverénně nejkratší knihou v celé edici Knihovna klasiků, je Petr a Lucie od Rolanda, který je mimo jiné i nositelem Nobelovy ceny za literaturu. A tuto knížku já vám chci doporučit, já jsem ji měla k maturitě a hrozně krásně se čte, je velmi krátká, příjemná a hezky zpracovaná, takže na Petra a Lucie se když tak mrkněte. No a poslední knihou pro tento rok bylo Utrpení mladého Vertra, což je další kniha, kterou jsem četla, která je tedy od Goetheho a je to novela, která je psaná takovou formou dopisů a je o nešťastné lásce a tak. Takže pokud se chcete trošičku potrápit společně s mladým Vertrem, tak můžete šáhnout po této knížce. Poté už se přesouváme do roku 2018, ve kterém přibylo dalších 5 titulů. A mezi nimi byla i Kreutzerova sonáta, což je za mě skvělá knížka, kterou jsem četla. Já osobně mám pro Tolstého docela velkou slabost a modlím se, že vyjde právě Jana Karenina. Kreutzerova sonáta je novela o tom, jak by se lidi měli chovat v intimním životě, takže je to taky trošičku peprnější. A ta knížka také úplně nebyla přijatá společností, takže můžete zkusit i něco takhle trošku zakázanějšího. Poté vyšla další knížka od Fitzgeralda a to byla Láska posledního magnáta. Tady u toho díla je zajímavé to, že ta knížka nebyla dokončena, takže vy si ji můžete přečíst jakožto torzo té knihy, té tvorby. Je to kniha, která je z prostředí Hollywoodu, takže pokud vás zajímá, jak fungoval filmový průmysl v první polovině 20. století v Hollywoodu, tak se mrkněte na Lásku posledního magnáta. Dále tady mám obraz Doriana Graye. Je to knížka od Oscara Wilde a když jsem hledala nějaké zajímavosti o této knize, tak mě překvapilo, že tato knížka vycházela původně jako povídky v časopise a bez vědomí autora byla cenzurovaná, protože ona se dotýká i nějakého tématu jako homosexuality a to se úplně společnosti nelíbilo, takže to za zády autora cenzurovali. A poslední knížkou z roku 2018, kterou tady mám, je kniha od Virginie Woolfové a to je kniha K majáku. Tato knížka je především o pocitech hlavních hrdinů, takže ona se velmi jako pitvá v myšlenkách a v pocitech a vlastně umožní vám navázat velmi intimní vztah s těmi hrdiny. V roce 2019 jste si mohli do knihovny přidat dalších 5 titulů a já budu tedy rovnou pokračovat tu Virginii Woolfovou, od které v tomto roce vyšly rovnou 2 knížky. První z nich byla kniha Vlny, což je knížka, která vlastně zpracovává takové jako monology 6 postav. Spadá to do experimentální tvorby Virginie Woolfové. Doporučuji vám si nejdřív třeba v knihkupectví přečíst pár stránek, a jestli vás to jako chytne, protože je to velmi specifické. A druhou knížkou, která od Virginie Woolfové v tomto roce vyšla, byla Paní Dalovejová, což je takový impresionistický román, který už má v sobě ale trošku více děje, než právě ty předchozí 2 zmiňované knihy. A je to kniha, která je opravdu vystavěná na tom psychologickém rozboru těch postav. Další knihou z roku 2019 je pak Mistr a Markétka od Bulgakova, což je dílo, které autor psal 12 let. Co jsem si hledala jakožto zajímavost. A já když si vzpomenu na to, že občas čekáme na novou knížku od oblíbeného autora třeba 2 roky a přijde nám to dlouho, tak se neumím představit, že bych byla třeba faninkou právě Bulgakova a čekala bych 12 let na jeho novou knihu. To už bych jako byla úplně jiný člověk, podle mě. Potom vyšla knížka Doktor Živágo od Borise Pastrňáka a k tomuto jsem si dohledala zajímavost, že v roce 2002 vyšel film s Keirou Knightley. Takže pokud máte herečku Keiru Knightley rádi, tak se určitě mrkněte. Ona hrála právě i v Anně Karenině, která vyšla tak před 5 lety, možná 7 lety a já ten film naprosto zbožňuju, takže i na Doktora Živága se určitě musím podívat. A teď už se dostáváme do covidového roku, tedy roku 2020, ve kterém právě i z důvodu covidu vyšla pouze jedna jediná knížka a to byl Idiot od Dostojevského. Je to druhá knížka, která od něj v této edici vychází a je to román o výjimečně kladné postavě, která je ale zasazena do prostředí takových těch předsudků. Takže zase něco trošičku jiného v tom, že ač kritizuje společnost, tak ale to předkládá právě na té kladné postavě, což je, řekla bych, trošičku jiný přístup, než co vidíme normálně u těch ruských autorů. A už jsme v současnosti. V roce 2021 vyšly zatím 3 knížky. První z knih, které vyšly, byl Jeden život od Mupasanta. To je druhá kniha v této edici a byl to úplně první z 6 románů od tohoto autora a je opět o takových zamotaných rodinných vztazích a nenávisti a lásce a tak. Hned na to vyšla knížka Roky od Virginie Woolfové, tedy už 4. kniha od této autorky a tím se ta autorka stává i nejvíce zastoupenou autorkou v této celé edici. Roky jsou poslední román, který byl vydaný za života autorky a velmi zajímavé na této knize je, že vychází vůbec poprvé v českém překladu a já jsem hrozně ráda, že vychází právě v této edici. No a poslední knížkou, nejnovější knížkou, která je aktuálně na trhu, je knížka Nerozlučné od Simone de Beauvoir.
neumím úplně vyslovovat francouzská jména, takže se omlouvám, ano, velmi brzy na konci tohoto videa u poslední knížky, ale přece jenom radši se omlouvám. A tato knížka je velmi specifická tím, že úplně poprvé do ní Odeon zasadil i fotky. Takže tam máte fotky jak autorky, právě protože to je biografický román, autobiografický román, tak tam máte nějaké fragmenty a střípky z jejího života, ať už právě v podobě fotografií nebo v podobě dopisů, které ona té své přítelkyni, o které ta knížka je, které jí psala. Takže velmi zajímavý román, který poprvé vychází u nás a je to nejaktuálnější knížka, tedy nejnovější knížka, která vyšla v originále. A co se týká plánů a novinek, které by měly v následujících měsících nebo letech vyjít, tak je naplánován Satanův deník od Leonida Andrejeva, což jsou povídky a novely, poté povídky od Balzaka a také by měl vyjít v novém překladu i Robinson Crusoe. Takže to byste tušili, na co se můžete těšit. Tak, a to byly všechny knížky, které zatím u Odeonu vyšly. A protože asi budete tápat v tom, po kterém titulu sáhnout jako po prvním, tak vám tady dám několik tipů. Jako úplně první tip vám chci dát Kreutzerovu sonátu, která je od mého pravděpodobně nejoblíbenějšího ruského autora, od Tolstoje, od kterého jsem se zamilovala do Anny Kareniny, stejně tak do této sonáty, a těším se na Vojnu a mír, která na mě ještě čeká, protože taková bychle, do které jsem ještě nenašla odvahu se pustit, takže ta na mě ještě čeká, ale to přijde. A já se strašně modlím a doufám, že toto vidí někdo z nakladatelství Odeon, kdo rozhoduje o tom, které tituly vyjdou v nových překladech. Že vyjde moje milovaná Anna Karenina a stejně tak, že vyjde Krysař, protože tohle jsou za mě dvě knížky, které mě provázely jak Gimplem, tak po Gimplu a myslím, že stojí za to, takže doufám, že vyjdou tyhle dva překlady. Dost se v tom modlím. Jako další tip bych ráda uvedla obraz Doriana Graye, který mě bavil jak ta knížka, tak mě bavilo i to filmové zpracování, které je zase trošičku jiné a myslím si, že obě dvě tyto varianty mají co předat a že vám trošičku ten příběh přiblíží z více rovin a z více úhlů pohledu, což třeba zvláště u té maturity může být moc fajn. Potom tady mám Petra a Luci, což je knížka, u které já jsem doufala, že z ní budu maturovat a nakonec to nevyšlo, ale to je krásný příběh, který vám taky musím doporučit. A dále Mrtvé duše od Gogola, což je knížka, kterou jsem četla asi před dvěma lety. A do dneška se mi občas mihnou nějaké pasáže hlavou a ta knížka je skvělá. Takže Mrtvé duše rozhodně taky doporučuju. No a jako poslední tip tady mám Baskervilského psa, který je za mě perfektní. Takže těchto pět knížek já vám 100% musím doporučit. No a to bude pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že jste načerpali nějakou inspiraci, co třeba číst té klasiky, že se budete chtít pustit i do nějakých starších děl, než jenom do těch novinek, horkých novinek. A doufám, že toto video splnilo vaše očekávání a že vám představilo knihovnu klasiků, jakožto mojí asi nejoblíbenější edici, která momentálně vychází. A pokud vás video bavilo, tak budu moc ráda za odběr, like anebo komentář. A ještě se chci dostat k tomu překvápku, které pro vás mám, lépe řečeno, jenom je to taková maličkost, ale dole v popisku videa najdete i odkaz na takový seznam všech těchto klasik, na seznam všech titulů, které v knihovně klasiků vyšly, a abyste to měli tak jako přehledně, souhrně. Máte tam i roky, kdy to vycházelo, máte tam titul autora a máte tam i políčko na to, že si můžete odškrtávat, které máte. Takže tak, najdete to dole v popisku videa. A ještě jednou bych ráda připomněla slevový kód na 20% slevu na veškeré tituly z této edice. Radši Odeon, tady ještě jednou. Věřím, že vám udělá radost a budu taky ráda, když se pochlubíte s tím, jaké knížky z této edice jste si pořídili. Tak jo, to bude úplně všechno z dnešního videa. Děkuju, že jste se na něj podívali. Já jdu demontovat tamhle tu hromadu, která se podle mě trošku víc naklání, než se nakláněla na začátku, nejsem si tím úplně jistá. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, vkládejte básně, jak by řekla Makina. Čus bambus a čau kipa.